My vás vítáme u tohle. Befutek. Jo, tohle bude prostě super video. Befutek. Znova. Tak jo, a tady máme napsané otázky, tady mám papír. My už jsme se to jako snažili Já mám tady papír, natáčet, ale jakože už, ale dávno, ale tady ty věci jsme si prostě neukazovali, jakože dneska. Ale, takže to bude fakt jako překvapka, jestli se nám to podvede na poprvé. Schválně, jestli. Tak jo, No. ještě s tím můžeme střídat. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jo. Tak začínám. Počkej, takže první otázka byla nejbarva. Jo, takže já vím tvojí, protože to je úplně jasný. Ty máš nejradši modrou. Světle modrou. Modrou. No tak jedno. A ty tyrkysovou. Správně. A my máme takový oči. Jo, já mám tyrkysový, já nevím, jak to mám dobře. Jo. A já modrý, světlý. Já úplně nesnáším takovou to úplně tmavě modré. A potom nejzvíře. Jo. Pes. Jo. Je nejoblíbenější zvíře pes. Jo, a že tvoje. Jo, protože přece bych si nevybrala snad psa, kdyby to nebylo. Já mám ráda pejsky. Já stojím na kaktusu. A já jsem na baráku. A teď nejsi vidět a stále si dozadu. Tak nic, takže nejzvíře máme. Nejneoblíbenější barva. Jako všichni máme rádi. Já bych řekla hovnově hnědá, ale ošklivá hnědá. Ano, přesně. Prostě ošklivá hnědá nemám ráda, opravdu nemám moc ráda hnědou. Jakože jasně, na psech hlavně mi to hovnově. No to ne, no, ale na psech mi to jako nevadí, ale jakože když vidím na zemi něco, co je hovnově hnědý, tak si říkám, ježiš, půj. Ale tvoje nejneoblíbenější barva je růžová. Já se z ní můžu stvokat. A víš, že tady ty dveře jsou růžové. A to okno taky a prostě... Už se střevokla? Ne, ty jo, vůbec. Takže... Nejoblíbenější číslo. Jo. Jsme vybírali takový dementní otázky. 15. No, seš blízko a to... 16. Já mám nejradši 13. A já? Ty máš nejradši... Já jsem si typla 4. No. Ne, 11. A nejseš blízko. Nejsem blízko vůbec. To se byla o 3 nebo o 2. 4 má nejradši můj bratr. Tak to vidíš. Já jsem to skoro typla. Kdybych byla jeho. Kdybych měla. Další je nejsport, což je... Ne, nejpečop. Pes, se kterým natáčíš. No, já mám nejradši tohle pejska. Asi jo, to je asi pravda. A tvůj je doga a ten screen. Jo, doga, já vám ji ukážu. Já mám takovou dogu. Je úplně roztomilá, chci taky dogu, ale já žádnou nemám. Jsme se dneska koukali před tím videem na Bazoš. Koukali jsme se na eBay. A tam bylo normálně 9 dog. A jedna stála 990. Takže drahý. A jedna stála 700. A kolik stála tato doga? Já nevím, ale ona byla i s jinýma pečopákama. Jo, ona byla i s jinýma. Tady to je hrozně roztomilá. A hlavně jsem chtěla kvůli týdle. Že jsi roztomilá? Ne vůbec. Jseš roztomilá? Ne vůbec. Jseš roztomilejší než já? Ne vůbec. Dobře, takže dál. Poslední otázka. Ano. Je 6. A je to... nejsport. Nejoblíbenější Tanec. sport. No, tanečky, jo, prosím. Taky mám ráda tancování a taky jsem na tebe typla plavání. Jo! Já mám taky nejradši plavání a tanec, no, protože já jako plavání. Sportu. Já teď hodně ráda hraju plážový volejbal a tenis, ale... To jsem pak netypla. Ale plavání taky, plavání miluju. Já miluju vodu. Ale tanec je super, já taky zbožňuju vodu, ale no a teď na to není počasí, protože je podzim a bazény jsou dáme si pusinku. Víš, ale no vidíš, já ti to říkala. Tak nic. Takže toto bylo celé video. Ahoj, možná to A ona je u mě a máme úplně krásný pozo. Růže, jen růžová to může být. Ne, já taky nemusím růžovou, já mám nejradši. Ne vůbec. Ale víš co, běž pryč. Ne vůbec. To už stačí. Ne vůbec. No, tak nic. Takže jsme si to... to může být. Ne vůbec. Takže jsme si to ujasnili. Ne vůbec. Ujasnili. Takže se s vámi loučíme a ahoj.